Do skříně vašeho politika nevidíte, ale každý člověk má svou minulost a u některých politiků to ve skříni aférami jenom chrastí. Některá místa jejich života připomínají bílá místa na mapách s nápisem Terra Incognita. Dívejte se do minulosti svého politika. V mé minulosti najdete určitě takové ty průšvihy typu pozdě zaplacené složenky a podobně. Taky jsem rozvedený. Extrémní žurnalistika, tak jak jsem ji pomáhal formovat a překonávat její další výzvy, určitě není ideální zázemí pro klidný rodinný život. Ale kostlivce ve skříni u mě fakt nenajdete. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz.